Ahoj, já jsem Sedlák a na tomto kanále si budeme ukazovat, jak vychovat svoje maso, jak ho sdělat, co z toho všechno dokážeme vyrobit v domácích podmínkách. Který zvíře je nejlepší na začátek, abyste měli větší výtěžnost masa za krátkou dobu, než je třeba vepřové. Jdeme se na to podívat. Na začátek, abyste měli opravdu nějakou výtěžnost masa za krátkou dobu, tak doporučuji brojlerová kuřata. My pořizujeme jednodenní, pohybuje se to od 10 do 25 korun za kus. Osvědčilo se nám brát jich v poměru 30 až 35 kusů. Není taková úmrtnost a s jednou takovouto lampou dokážeme všechny zahřát, protože noci jsou chladný, tak aby nám trošku zpétaly. Kuře jediné, co potřebuje, tak je čisto, teplo, dostatek prostoru, furt mít nasypáno krmení, mít čistou vodu. Za nějaký 2 až 3 měsíce si dokážete z takového kuřete vychovat kuře o hmotnosti 2 až 3 kg. Takže úplně v pohodě, nebát se toho, není to až tak náročné. Po případě, kdybyste chtěli svoje vepřové, taky možnost, seženete sele o hmotnosti 20 až 25 kg za nějakých 1500 až 2,5 tisíce, ale k tomu už potřebujete registrované hospodářství, kdyby náhodou nějaký dobrák, váš soused vás udal, že máte neregistrované zvíře, budete si mít akorát tahanice. O registraci zvířat, to si všechno povíme, jak je potřeba, co všechno zařídit. My chováme velkou sviní a to jsou selátka z našeho chovu. Tímhletím je nějaký 3 měsíce a pak i tady máme už na porážku čuňata. Necháváme si z každého vrhu nebo jakoby na rok 2 větší čuňata, který si vykrmíme a sami to porážíme a zpracováváme maso. To si všechno ale ukážeme. Po případě, když byste chtěli mít svoji produkci mlíka, nejvhodnější je na to koza. Jednak vám dokáže z bordelu vypást prostě všechno a počítejte jedno podojení nějaký litr mlíka. My máme českou hnědou a míšenky. Máme to i křížený anglobiskýma, takže máme svoje mléko, děláme si svoje sýry, svoje jogurty. Je to zase o tom, když někdo by řekl, že máme, nebo že kozí mlíko smrdí, tak ano, ale to je jenom potom hospodáři, který má ty zvířata na hnoji. A ta koza si to lemeno válí v tom bordelu. Já za sebe nemůžu říct, že by mlíko nějakým způsobem zapáchalo nebo tak podobně. V dnešní době je i možnost a varianta mít mlékomat, kde si zajdete, na dnešní poměry to vychází 15 korun za litr, máte to syrové mléko od krav, koupíte si požadované množství, jaký budete chtít a z toho si můžete udělat domácí sýr. Všechno si ukážeme, povíme a jaký jsou postupy.
a jak to prostě zpracovávat. Jinak máme svý 2 chovní kozly, aby jsme nemuseli na dnešní dobu lítat a schánět ještě kozly. Stačí, že lítáme pro sperma, pro prasnice. A to je dneska už taky docela velký problém. Vysvětlíme si i, jak mít spokojený králíky, jak využít jejich maso a pochopitelně, jak to zase zpracovávat. Nicméně víc si povíme u dalšího videa. Tak, ahoj.